Stáda zubrů, divokých koní a praturů, pasoucích se v krajině, známe většinou pouze z filmů. Už několik let na ně ale můžete natrefit taky kousek od naší metropole, konkrétně u Milovic. Tamní přírodní rezervace se stala novým domovem těchto obrů. A vidět je takto pěkně pospolu je opravdu zážitek. Ve volné přírodě tu totiž společně naposledy žili někdy v době pravěkých lovců. Předtím, než u středočeských Milovic vznikla rezervace velkých kopytníků, sloužilo území jako vojenské cvičiště. Různé armády ho využívaly skoro 100 let. Stopy po pobytu té poslední jsou místy dosud patrné. Po odchodu sovětské armády byl prostor bývalé tankové střelnice na okraji města spustlý a plný černých skládek. Na radnici jsme přemýšleli, co s tím. Když přišel nápad na založení rezervace divokých koní, tak se nám to velice zalíbilo. Bylo jasné, že divočina kousek od Prahy se stane velkým lákadlem pro turisty. Ale aby se do toho prostoru a území dostali, podpořili jsme budování cyklotrás a turistických stezek. Správný směr vám ukáží v informačním centru. Území je opravdu velmi rozlehlé. Dozvíte se, kudy se dostanete k vyhlídkovým věžím, ze kterých ho budete mít jako na dlani. My, když jsme v roce 2015 po 2 letech příprav přivezli sem na tohle místo první stádo divokých koní z anglického Exmooru, tak to tady vypadalo úplně jinak. Byla tady do pasu vysoká agresivní tráva a právě to byl důvod, proč jsme sem ty koně přivezli, protože ty agresivní druhy tráv to tady celé zatáhly a vytlačovali odsud to, co je tady vzácné, to znamená květiny a na ně vázané druhy ohrožených motýlů. Koně si s tím velmi pěkně poradili a už ten první rok ta lokalita prokoukla a teď, když se podíváme, tak je krásně spasená. V těch dalších měsících tady začnou růst právě ty vzácné kvetoucí druhy, jako je třeba hořec křížatý. Divocí koně patří mezi původní evropské druhy zvířat. U nás je jejich výskyt doložen už v mladší době kamenné. Kromě divokých koní tady v rezervaci máme také zpětně šlechtěné pratury. Pratura člověk v minulých staletích vyhubil, nicméně se zachovalo několik primitivních plemen domácího skotu, protože domácí skot je vlastně potomkem těch původních divokých praturů. Vědci z Holandska je od roku 2008 vzájemně kříží a ta zvířata, která se nejvíce podobají tomu vyhubenému praturovi, potom pak pokračují dál v tom šlechtění, tak aby jsme zhruba během 5 desítek let dostali zvíře, které bude tomu praturovi odpovídat jak vzhledem, tak tím, že se dokáže v té krajině bez pomoci člověka samostatně uživit. Důležité je i to, že ta zvířata se vzájemně doplňují, zatímco divocí koně spásají více ty agresivní druhy tráv, tak ti pratuři, kromě toho, že samozřejmě také žerou tu trávu, tak se zaměřují více na ty křoviny, které tady jsou a které by bez toho, aby je ti velcí kopytníci potlačovali, tak by se tady postupně rozšiřovaly. A tím by přispívali k vyhubení těch vzácných květin a motýlů, které jsou právě vázány na tu otevřenou krajinu. Ta připomíná americké prérie nebo africké savany a atmosféru umocňují stáda volně se pasoucí zvěře. Druhou část rezervace tvoří takové táhlé údolí. Stádo divokých koní v těchto místech doplňují ještě zubři. Ty jsme v roce 2015 přivezli z několika polských rezervací. Ti zubři patří k ohroženým druhům velkých zvířat Evropy. Po první světové válce člověk ve volné přírodě úplně vyhubil a přežil jenom díky chovu v zajetí, ať už v zoologických zahradách nebo v oborách. A vlastně z těch několika málo posledních zachráněných zvířat se podařilo ten druh potom opět rozmnožit a vracet zpátky do přírody. Ta záchrana se daří i díky tomu, že se zřizují podobné rezervace, jako je ta naše. Zvířata tu žijí zcela volně a bez lidské pomoci. Je proto zakázáno jejich přikrmování i vstup dovnitř rezervace. Nejzajímavější místa zdejší krajiny spojuje naučná stezka. Na jejich tabulích najdete další informace o celém unikátním projektu.